prostě není vidět. Dělá brděl, vole.
Sem do nohy hrát. A nemůže být sám tam. Pojď, pojď. Na ten balón. Rozebíháme se pozdě, vole. Tam nemůže se dostat v životě takhle.
Pojď ještě zkus to. Pojďme mu tady. Páňo, střílej, bo. Jo! Zkus Martias udržet. Cuknem díra na středu. Drž. Tam viděl, vole, někoho běžet, ale proti tomu funguje. Ráďo! Thank you.
Pojďte hrát ještě, pojď! Máme od těla! Lepší, lepší! Střídáme! Střídáme! Hážeš kozy! Teď! Komíne, pojď! A Stáňa! Rychle, jde se! Ještě střídáme, jo? Třeba jezdíme tam, rozpumpujeme to tam. Pojď do toho, pojď! Dobrý roh! Co? Zaber! Kurva! Offside! Filipe! Filipe! Tam musíš ty vole zajezt do toho, máš to kousek od sebe! Ne, hraj, ale hovno. Ne, tam byl.
tam byl Fendi. Kdo má faul? My, my. Sám se až pozdě. Vytáhni to, máme na prostředku hroznou džuznu. Střídáme. Pojďte, pojďte tam ve středu. Koci, víc pohybu tam. Musíte se o to poprát ve středu. Vaši, stojatý. Pojď Milane, pojď, pojď, neboj si do solíku a pojď. Poši, rád, paká, záda. Thank you.
co čekáš? Utíkejme ale všichni. Lehký. Co Milane, vydržíš ještě? Pojď. Bez Sauliku. Tak, dobře. Pojď a koukej, obsadíme. Dane, pojď hned. Přijdeme. Pojď
Do nohy chceme! Rozšváním mu to. Honzo, brání! Bráníš! Pro sebe! Já nikdo nejde, vole. Čiky, neboj. Vystřel. Dobře. Když chceš něco koupit? Ne, já pak půjdu. S mámou. Já pak půjdu s mámou. O půl. Nechceš pak jít s náma? Necelých 13 minut. Co? Drž to! Ale musíme, vole, nebát se, vole, pro balón do nohy. Jo, to jako, ale říkám, ty sobou se takovým bylo třeba, když je to třeba balón. Hezký balón. Hezký balón. To je na rybičku, na řapičku. Cokni! Na tuči nějaká. To je kurce, jak to je člení. Ještě jenom pořád, když to dobře. Že máme z první. Zada. Hoši, mluvme. Podrž! Máro, podrž! No, neboj! Jade, Kolia, vole! Kolman, vole! Kurá, vole! Přidáme! Žabák něco asi říkal. Přidáme! Filipe, pojď! Když tam balon zavřil od čili, pod dlouho, ale 2-0. Dobré, no nic zjípece. Další mu. Já se o tohle to radíš nebudu, vole. Ty vole, tady hodí tam na jednom a tam vole, že tam vole, ještě budu to, ne. Proto ještě pálíš po masy, vole, už jsi otočit, vole. Jednoduše, máme,
gol si, jestli, uděláš ho, obejdeš ho. Káče, pojďte hrát. Pro sebe sám seš, sám pojď. Zkus to, neboj se. Tam běžte tam někdo. Pojď tam! Nevadí, pojď, nevadí! Čebáku, pojď! Jane! Čebáku, střídáme, pojď! Zločí! No zločí! A on to ví, když jsem to vlastně. Pojď, Čebáku! Dobrý, vole! Pojď, pojď, pojď! Když chceš balón! Když chceš balón! Jde, pojď balón, vole! Mešalu, mešalu hraj. Kurva vole, to jsme mohli. Ano! Hraj o to, hraj! Pojď tam! Škoda, vole. Výborně! Ve Sauliku hraj. Zada už, zada. Ano! Máme. Nech to, ať to hoděj. Poši proti míči! Máme super dech, máme faulík, pojď. Šimo. Už jenom 5 minut. Dobře.
si budeš šát dítě, ne? Tak za třeba ty budeš šát na velký. 3-4 roky, spočkej. Tak jako nechci dělat dvě nebo v mým roku. Ale to je už kolikátej zápas, když se byl měl jeden, ale. Ne, ale tam je hrozný světlo. Přesně se tam jde, ale. A ve finále měl těch sedmůrce, nešák byl ven kruty, vole. Konec, tak ne, ještě ne. Je půle. Ještě 2 minuty. Jdeme, koukej! Komíne brzo! Olí? No. To točíš na Facebook? Na koule! Jdeme spát! Pojď zpátky, Máro, pojď taky! Pojďte, komíne! Nic! Komíne! Nic! No nevím. Co se stěžilo tady? Co? A co? Pan klobásář jsem dožral. Oho, tak teď mají dvě tyčinky. Nebo bramburky. Tak jestli chceš, tak se posvět po bramburky. Na zem, komíne! Tak nemá nic, já jsem to všechno zjišťovala. Takže tam pak půjdeš, tady máš pady. To si jo, pěkně to. Ano, tak se